Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem z World of Warships. Minule jsme se podívali na křižník Phoenix, bitevní loď Miyogi a dneska tu máme torpédoborec Isokaze. Hoj, Isokaze! A pokusíme se s ním udělat něco víc, než jen se potopit během prvních 2-3 minut bitvy. Což bývá občas docela problém, protože jak jsou rychlí a poměrně hodně zranitelný, tak lidi mají tendenci s nima naběhnout hnedka do první linie, protože jsou tam samozřejmě první v té vřavě a většinou to schytají docela ošklivě. Takže my se vydáme s někým, kdo vypadá, že by mohl přilákat spíš nějakou tu palbu, než my. Vypadá to, že tady Kongo, bitevní loď, pluje naším směrem, tady křižník St. Louis a St. Louis. Dvojčata ze St. Louisem plují, tohle St. Louis pluje pryč. Máme samý St. Louis? No jo, tři St. Louis. Oh, Kongo už se rozhodlo tady vypálit salvu hezkou. No, my se připojíme k ním hnedka. Zatím to dáme na čtvrtku. Jednočtvrtinový pohon. A tak nějak pomaličku, polehoučku vyplujeme. Koukáme, že pojedeme na C-čko, tak si tam hodíme ostře doleva. Koho máme proti nám? Dvakrát St. Louis, dvakrát Kongo, jednou Miyogi, jednou Kavači. To by mohlo být náš cíl, pokud budeme mít štěstí a nebude na druhé straně. Ale vypadá to, že zatím teda asi jen někde na druhé straně. Co pak máme tady? Tady bitevní loď Kongo. A jinak nic. Myslím, že už to můžeme srovnat. Tak. Zabírají Ačko, my máme Bčko a zabrali už víceméně Cčko. Což je poměrně nepříjemné, ale my se docela slušnou silou blížíme k Cčku. A jak vidíme, je tam torpédoborec, který se vydal hnedka solo zabrat Cčko, což oni můžou, oni jsou to fakt rychlíci, takže si to poměrně můžou dovolit, ale problém je, co pak s nima, že jo? Oni to schytají od lodí, třeba od té bitevní lodi, když se do nich trefí, protože torpédoborec potřebuje, jak si se dostat poměrně blízko, že jo? No a k tomu slouží jednak jeho rychlost, jednak to, že se dá těžko trefit, protože když se kouknete, tak to je opravdu nízká, malá lodička oproti té bitevní lodi. A jednak to, že má na tom téčku ten smoke screen, čímž se může zakrýt, schovat před nepřátelskými pozorovateli. Takže to jsou takové zbraně, které může využít torpédoborec. Ovšem je problém, že když ho zasáhne nepřátelská loď, tak většinou to nedopadne dobře. A ta nepřátelská loď může zasáhnout na hodně slušnou vzdálenost. Tady nám někdo pluje. A pluje nám takhle sem do té vřavy. My bychom mohli udělat jednu věc. Přidat. Vzít to tady takhle podél toho ostrova. A vyplout tady takhle za nima, protože tam bude ještě místo. Problém je, že to musíme zvládnout poměrně rychle. Vzhledem k tomu, že to St. Louis tam nevydrží. St. Louis už nevydrželo. St. Louis... oproti těm bitevním lodím to prostě... To je bez šance, jo. Kongo příliš nějak nepodporuje. A tady je nepřátelský torpédoborec. Už po nás jde. Tak to asi odpálíme takhle. Vypadá to, že naše torpéda ho minou. Úplně. A my nemineme skálu. A dostaneme docela na kokos. Docela hodně na kokos dostaneme. To nás mine. Nemine. Ale dostali jsme ho. No, takže...
To byla první bitva za torpédoborec, jak jsem říkal. Prvních kolik? 5 minut a je po nás. Takže s torpédoborcem je to trošku složitý a obtížný a chce to jaksi u toho trošku přemýšlet, no, což jak vidíte moc nejde. Chcete mít taky trochu štěstí, jo. Občas se vám povede, že proklouznete někudy. Pomalu můžete proklouznout až k letadlovým lodím. Jednou se mi to málem povedlo. Měl jsem na výběr, jestli se rozhodnout zabrat nepřátelský bod, anebo se pokusit potopit letadlovou loď. A vzhledem k tomu, že jsme prohrávali, měli jednou tolik lodí jako my, tak jsem se rozhodl raději pro zabrání bodu, což jsem si říkal, že stejně asi nedopadne, ale k čemu by nám pomohlo zničení jedné jejich letadlové lodi. Takže jsem se o to pokusil a půlku jsem zabral, ale pak už mě dostali. Takže chce to trochu štěstí, trochu toho myslet a můžete dosáhnout velkých věcí s torpedoborci. Tady tu bitvu asi necháme bitvou, protože to zjevně, ne zjevně, ale určitě prohrajeme. A pojďme si dát další bitvu. Tak za chvilku jsem zpět. Ahoj, vítejte zpět u další bitvy s naším torpédoborcem Isokaze. Snad dopadne lépe než ta první, ta byla hodně rychlá. Sice jsme zničili jednoho torpédoborce, jednu loď, ale docela jsme to zeslonili, takže by to chtělo si trošku napravit reputaci. No, říkal jsem si, že vyrazím rychle na C-čko, ale nevím, radši ne. C-čko necháme C-čkem, plují tam dva křižníky, koho tam máme. Cleveland, ten je poměrně silný, a Phoenix, ten taky ujde. Že bychom se teda nakonec vydali na C-čko? Ovšem rozdělujeme své síly na tři skupiny, což, jak jsem vám říkal, není zrovna nejvhodnější. A opět se tady dostáváme do tohohle, k tomuhle ostrovu. Je to tedy úplně stejná mapa a jsme úplně na stejném místě jako předtím. Možná bychom mohli toho využít a jít se tedy připravit na tu pozici, kterou jsem plánoval už předtím. Viděli jste, že ten nepřátelský torpédoborec z minulé mapy v podstatě plánoval úplně to samé. V rychlosti to obeplout a vpadnout našim křižníkům a našim bitevním lodím dozad, respektive na bok, a překvapit je několika přesně mířenými torpédy, což se mu víceméně povedlo, nepovedlo. Povedlo se to vůči mě tedy, ale já jsem mu to hezky i s úroky oplatil. Tak, zpomalíme trošku. Ne, kam vypluješ? Hezky tady zůstaň. Máme tady jednoho kolegu ještě. Takže možná ho necháme jako prvního a schytat ty první salvy. Naše křižníky se tedy dostávají na C-čko. C-čko už zabírá nepřítel, což značí, že tam je nepřátelský torpédoborec. A je škoda tedy, že část týmu se vydala na Ačko, měli všichni se přesunout na Bčko a zabrat tedy dva body aspoň, respektive pořádně obsadit Bčko a my bychom tady snad zvládli to Cčko. Jsou tady dva torpédoborci, což je docela špatný. Bitevní loď a křižník, což je ještě horší snad. Dobře, tak nám zničili jeden torpédoborec, což je nemilé. My se pokusíme to tady takhle obeplout. Trošku ho překvapit. A obeplout to zpátky. No, to samozřejmě nebude fungovat. Torpéda proti torpédoborcům nejsou dobrou zbraní. Protože se jim mohou snadno vyhnout. Tak, on možná úplně, uděláme otáčku na druhou stranu, to bychom se nedokázali otočit, myslím, že včas. On určitě, teď otázka, no, co on určitě. On buď to určitě jenom se otočil, stejně jako já, o 360 stupňů. A
pluje zase zpátky na mě, anebo pluje někam na Bčko. Kdyby plul na Bčko, bylo by to úplně krásný a ideální, abychom se ho zbavili, protože ty souboje s nepřátelskými torpédoborci zatím nemám příliš v lásce. Snad nás ta mlha ještě skryje. To bude myslím, že on, takže úplně někde dáli. Co je tohle za lodičky? To jsou bitevní křižník a jsou pěkně daleko. Takže ty nás snad úplně neohrozí. I když tak Fuso ani neznám. To bude mít určitě slušný dostřel, protože Miyogi myslím, že na tuhle vzdálenost už v pohodě může dostřelit. Otázka je, kam má natočena děla a ty má nejspíš... Ne, pojedeme dál. Ty má nejspíš natočena úplně jiným směrem, než jsem já. A má je natočena směrem na C. Zatím se nějak neotáčí. Jedeme maximální rychlostí. 34 uzlů. Blížíme se. Stále žádná reakce z jeho děl. Nebudeme na sebe poutat pozornost dělostřeleckou palbou. Stále žádná reakce. Tamhle ta Omaha by mohla být poměrně nebezpečná. Zvlášť, když se natáčí tímhle směrem, protože právě tudy jsem chtěl proplout a zasáhnout Fuso. Ta Omaha se mi skutečně nelíbí. Nikdo tu není. Jak jsme daleko? 6 kilometrů, to je moc daleko furt. 20 sekund do dalšího kouře. Trošku to obrať, kličkujeme. Podpora ze zádu od křižníku. Je skvělá podpora. A odpálíme. Otoč to, dostali jsme zásah. Tak. Otoč to, vypuste mlhu. Jedny torpéda, druhý torpéda, hoříme. Další torpéda. Zásah. Tak to je po nás. To je to, o čem jsme mluvili minule. Že... Že zapomínáme na dvě věci, a to, že Omaha je krásně manévrovatelná a má taky torpéda, no. to je problém, no. A Phoenix a Omaha, jediný dva křižníky, který mají torpéda. A to nám uzavřelo další bitku s Isokaze. Cleveland je opravdu pěkná lodička, už akorát má tady menší díry, teda to by nebylo asi, kam nás to až teda přesunulo, až na Independence, tak jdeme zase někam, kde se něco děje. Vypneme si UI a pokoukáme se. No, to byl další způsob, jak si zařádit trošku s torpedoborcem, protože, jak jsem říkal, můžete buď to rašnout nějaký bod, pokusit se ho zabrat, tím dát svému týmu výhodu, což je určitě fajn, ale může se stát, že tam prostě příliš dlouho nepřežijete. Těch torpéd tam je trošku hodně, ne? Letadla, no. A taky ta naše loď nepřežila. Takže můžete dát našemu týmu tímto trošku výhodu, že zaberete v rychlosti bod. Problém je, že nemáte příliš velké šance na přežití. Střemlavý bombardér. Pěkný zásah. Bohužel do naší lodi. A tahle bitva nedopadá dobře pro naše síly, pro naše jednotky. Zdejší Kongo si tak hezky hoví ve vodičce, čvachtá se, nic nedělá. A my jsme zatím prohráli, protože nám zbývají dvě letadlové lodi, jeden křižník a jedna bitevní loď.
A kde pak máme křižník? Tady máme křižník. A to je ten Cleveland, ještě jeden. No, takže docela úspěšnější bitva. Máme jeden zásah z kanónů, což ale je úplně jedno. Máme dvakrát, jsme způsobili zatopení, tři zásahy torpédy, jednu potopenou loď jsme měli a jeden kritický zásah. Myslím, že ještě s Isokaze stihneme nějakou jednu bitvu, protože jak vidíte, toho, je to skutečně rychlý. Pokud už to fakt nemáte v ruce, tak jsou to rychlovky s torpedoborci. Tak jo, nikam neodcházejte, za chvilku jsem zpět. Ahoj, vítejte zpět u třetí a nejspíš poslední bitvy s Isokaze, kterou si v tomto videu představujeme, nebo který tento torpédoborec si v tomto videu představujeme. Mluvil jsem o tom, že torpédoborci jsou poměrně rychlí, mobilní, agilní, všude se vecpou a zase rychle zmizí. Mluvil jsem i o tom, že s nimi můžete poměrně rychle někam vjet, zabrat bod a zase rychle ujet. Pokusíme se to udělat teďka, tady na Ačku, což bude docela problém, teda tak teďka koukám. Protože široko daleko jsme jen my a nikdo s náma nejede. No, tak možná bych měl svůj plán přehodnotit. A asi jo. Kašlunáčko. Na tyhle rychlé zabírání si podíváme asi třeba někdy jindy, protože to ne, to by bylo asi fakt hodně krátký video. Tak, rychle to tady stříhneme doleva, upadal ostrůvku. Možná by vůbec nestálo za to, nebo by nestálo za úvahu držet se s torpédoborci blízko ostrůvků. Samozřejmě to je možný i s ostatními loděmi, ale u těch torpédoborců je to zvlášť si myslím výhodné, vzhledem k tomu, že oni to snadno vymanévrují kroužením kolem těch ostrůvků. Když to třeba taková bitevní loď by se jen těžko rychle otáčela někde podél pobřeží a jen stěží by nějak takhle manévrovala, tady otáčela se a to myslím, že by nebyl dobrý nápad. Pokusíme se, on tam nakonec na to Ačko někdo jede přece jenom, no. Nakonec přece jenom jo. Což, a na Bčko nakonec nikdo nejede, no tak to je krásný. Pánové, vy... není nic, prostě, kašlu na to. Mrknem tady na Bčko, jestli tady něco náhodou není, něco někdo. Co? Tamhle mlha, kouř, tak tam bude nějaký torpédoborec. Bčko je zatím prázdné, ale asi tomu nebude nadlouho, zvlášť když tady prostě nikdo není. To je blbé. Tak jo, tak se znovu otáčíme. Znovu se otáčíme a opět plujeme zpátky na Ačko, protože tady to nemá smysl, abychom tam úplně doprostřed jeli sami. Zvlášť takhle už v prvních třech minutách hry, kdy tam už určitě budou na dostřel nějaké lodě. Takže to si myslím není úplně nejlepší nápad. Pojďme se zase vrátit na Ačko, protože jak vidno, tak někteří z našich spojenců si to rozmysleli a plují na Ačko. Mhm. Bohužel jim do hlavy nevidím. Co je to? Je za ostrovem až. Jedna naše bitevní loď, Miyogi to hnedka schytala na úvod, takže to je taky paráda. Kde pak máme to Fuso, to je až tady. Dobře, jsou tam dva křižníky, je tam jeden torpédoborec, dále. Fuso už to pálí někam do háje zelenýho. My bychom mohli jim tady dát trošku menší podporu v rámci naší kooperace, ale nevím. Tři křižníky tam jsou dokonce. Tak podpora se nekoná, protože už není co podporovat. Střídneme si to. No, chtěl bych si to dát pozor na ten torpédoborec tam. Ten je docela nebezpečný. Ono nebezpečný je i to, že nemáme v podstatě
Máme jenom C-čko zabraný a už jsme přišli o pár lodí, čímž... Já bych šel doleva, ale, nebo jel, ale tam bude ten torpédoborec, ne? Kdybych já se tak někdy podíval, jaký dostřel mají ty torpéda, ale to se asi nikdy nestane, takže... Protože jsem na to moc línej a vždycky na to hlavně zapomenu. No nic, střinem to ostře doleva. A sakryš, to jsem přesně čekal. Dobře. Nevadí, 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 vezmeme to kolem něho. Ten pán je nějak zalagovaný. Ou, au, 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 toho jsem nečekal. Toho jsem nečekal. Toho jsem opravdu nečekal. To ne, to ne, to ne. To ne. Aha, tak ten mě dostal. Toho jsem... Kde se on tam vzal? Škoda, že tady není free roam mode, free kamera, že bych se mohl podívat. Já myslím, že všechny tři byly za tím ostrovem. Dobrý no, tak ten mě docela vyhmát, ten mě krásně vyhmát. No, tak jo. Tak jsme se podívali na torpedoborec Isokaze. Proč mě to vždycky hodí až někam do háje? Jsi do boje! Ten narazil do mapy, a i dokonce. A mi to hodí na bitevní loď, no to je jedno. Tak jsme se podívali na torpedoborec Isokaze, se kterým jsme si to teda moc asi neukázali, abych pravdu řekl, nevím, možná to video vůbec asi nevyjde a no, tak když nevyjde, jak se o tom nedozvíte, když vyjde, no tak víte, že jsem přemýšlel, že ho smažu, ale to je jedno. Ty torpedoborci, není to s nima až zase tak lehký a abych pravdu řekl, tak si s nima až příliš asi nezahrajete tak moc jako s některými ostatními loděmi, jako s nějakými bitevníma nebo s nějakýma s těma křižníkama. S nima je možná trošku větší seranda. Ty torpedoborce, možná bych se na ně pustil až trošku to budete mít v ruce. Já to zjevně ještě v ruce tolik nemám. Ale jak říkám, no, občas se to podaří, občas ne. Tady třeba v tomhle případě mě krásně vyhmá ten křižník, to je jako klobouk dolů. Hlavně jsem, ona to musela být Omaha, to asi nebyl Phoenix, to musela být Omaha, protože mají to, víte to, ono to ani není vidět, když nemám. Mají Phoenixy Omahu, ale mám taky pocit, že to byla Omaha, protože Phoenix nemá tolik torpéd. Ten na mě vyslal opravdu slušnou dávku torpéd a to mám takový pocit Phoenix nemá, takže jo, no, dobrý. Tak to by bylo zase asi pro tentokrát z World of Warships všechno, byla to slabota, ale příště se snad zadaří líp. Mohli bychom se podívat i zase na nějaký další křižník, anebo si zahrát s letadlovou lodí, když tam je to taky trošku složitý. A my to taky trošku složitý, než jak uvidíte sami v některém z dalších videí. Tak já vám děkuji moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warships a s torpedoborcem Isokaze. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.